jsi mluvil, posunul to na půl jedenáctou. OK, dva fláky a končíme. Je to přísný, takhle nás vyhazujou, takhle nás vyhazujou. Slyšel jste to sem. Nebudem to zdržovat. Jdem si zaválčit spolu do postele. Ano, správný výběr. Tak s náma půjdete do refrénu, ať vidíš, že ještě nechcem, že nechcem. Tak miluj mě, jestli to dokážeš, a odpusť všem, co nic netuší. Polikej, co život ukáže, a jak zase ješ, tak prysklidíš. Válka uvnitř postele, a tvý oči, dva namíchaný jedi, utíkáme před sebou. A tvrdíš mi, že limit je nebe. Možná chceš jenom ucít slaný oči, možná chceš jenom letmý obejmutí, možná chceš to, co nikdy nedostaneš. A v postelích se válčí, možná chceš jenom ucít slaný oči, možná chceš jenom letmý obejmutí, možná chceš to, co nikdy nedostaneš. Postelí se válčí. Zeptám se, máme vás tady? Yeah! To bylo málo. Máme vás tady? Yeah! A do třetice, máme vás tady? Yeah! Děkujeme, děkujeme. Bicí Aleš Růžička! Thank you.